Whoa. Warlord Eternal. Co to bylo? Co modrýho tam bylo? Ježíš, ty nemáš zbroje, čarodějnice. Učitelský meč ti dáme. Umožňuje magické útoky. Dáme jí tohle, ať trošku aspoň něco dělá v tom boji zblízka, když už tam bude. A velitelskou korunu, schopnost nákrčení proti opřencům, trvalé kolem se veletecká jednotka, to by se docela hodilo. I když to je jenom proti bretoncům. Lektvar rychlostí dáme. Jop. Ona je pomalá. Bába jedna stará. Tak a šance na magický předmět, proč ne? Jasně, příjmy ze všetej budov, jasně, dobrý, nazdar bazar, tak, už si to. No a s tebou já se musím co nejrychleji dostat někam zase dolů. Tady to vypadá, že skejvení jsou tady, nevím proč. Nebude chtít pokřívený měsíc obchodovat, nup. Já ani obchodovat nemůžu. Pokud se nepletu. Vypadá to tak. Můžeme udělat konfederaci. Oh. S kým jste ve válce? S trpaslí... Ne, nechci být s trpaslíkama ve válce. My můžeme udělat konfederaci. To mě nenapadlo. Ready to leave. What do you want, Thrawn? Over your dead body. Ha! Told you we'd win, boys. Faster than anyone. Tři kola. Nazar Artu. Goblinní nohy máme, ne? Goblinní nohy. Bychom mohli udělat výzvu. Kurňa, kde to je? Chci něco se svinstvem, baštu ze třech věcí. Něco se svinstvem, baštu ze třech věcí? Hej! Jo, dobře, už jsem myslel, že... Trpaslíci je to... To je jako svinstvo, nebo ne? Jestli svinstvo není název nějaký ingredience právě. To by... Baštu, anebo chce prostě čistě jenom recept ze třech věcí. To jsou dvě věci. Já jestli tady něco, co se bude svinstvo a něco, co... Anebo jenom, jestli to je jedno prostě, co? Asi to je jedno, co? Svítící houpičky. A já jsem udělal minule tohle, což je super. No, super, docela dobrý to je. Tak uvidíme, já mám ještě tři kola toho, tak to pak doděláme. Zase ten Leo. Neúspěch po pátý v řadě, proč? Tam rovnou můžu dát 0%. Rovnou. Čili zase pojedou někam dolů, buď se vylodějí tady, nebo pojedou dolů. Au oh, je, yeah, rovnou přijdeme o... OK, rovnou o to přijdeme, super. Au, oh, jenom to vyplenili.
A ne, vyplenili, vzali si to. Okay. Armáda tam, a rovnou tam zůstal s armádou. Výborná záležitost, ale výborná věc. Problém, že tihle. Pojedou sem a to nemají pohybový dosah, takže ty dorazí někam sem, takže Brion zase padne. A poslušnost je tady úplně tragická. Všude. Ja, plus. Wow, úspěch. Ty vole, poprvý. Jeden z šesti. Ty krásu, dobře. Jeden z šesti pokusů vyšel, to je krásný. Skaveni se mi tady prochází, jestli mi vyhlásí válku, tak... Nevím, co s tím udělám. Teď se mi vylodějou tady. Takže co? Takže... Mírová smlouva. Jo, my jsme stále ve válce. Ah, ok. Proč ne? Proč ne? Kuron se skonfederoval. Aha. Aha. No, já se musím, že dostat tam moře, že to mě bude stát celý kolo. Takže to je jednoduchý. Je tam vůbec součástí? No, nehlásí to, ale budu tomu věřit, že je. Ano. Takže budeme dobývat hrad, který brání Leon. Leoncourt. Když budu obléhat hrad a na tu armádu, co tam stojí, zaútočí někdo jiný, tak ta armáda, která obléhá ten hrad, tak mi nepomůže, že jo? Zranidlo je k ničemu. Věže budou stát kolik? Dvě kola, tři kola, to je moc dlouho. To si nemůžeme dovolit takhle dlouho čekat. To bude takhle z boku. Nebude to tak... Plánuješ udělat za zady ty tati nějaký vyhlásí válku? Jo, no, možná. Jo, mimochodem, jak jsem to hrál sám, tak nikdy se to ani nehlo. Ani jednou. Ani jednou se to nehlo. Za celou tuhle hru, za celou tuhle kampaň, co hrajeme, se to hlo jenom jednou. A to dolů. Nebo možná vlastně za tuhle kampaň, co hrajeme na streamu, tak vůbec se to nehlo. Když jsem to hrál po tom, co to vyšlo před streamem, tak se to pohlo. Zahajme rozmisťování. Posily teprve přijdou. To bude trošku větší sranda tady. To bude trošku větší sranda. Tak uvidíme, jak nám to vyjde.
Oni jsou tady, když budeme soustředovat veškerý útok sem, tak tahle armáda pak bude mít volný průchod sem, tady nikdo bránit nebude. To zkusíme udělat takhle. Zautočíme na nejvíc tady pravý křídlo asi. S tím, že na tuhle věž, na tuhle zdi se vejdou dva žebříky, na tuhle se vejdou tři žebříky, myslím, že jo. To znamená, že byste měli jít spíš asi takhle. Tak, naši střelci pravděpodobně by mohli si hrát, chci podporovat bránu, anebo tohle, uvidíme. No a jízda a vy, ne, vy tady zůstaňte, vy tady nikam nejdete, vy a vy. Zůstaňte tady. Tak, když tak pojedete tam. Vyřešil si Wi-Fi, rozhodl si restartovat, aby jela rychleji, no a místo toho jsem Wi-Fi resetoval a tím smazal jméno a heslo na 6000, to resetoval na jméno a heslo, co je na routeru. Vždycky resetuje na to, co je na routeru, nebo teda aspoň, když vám to tam někdo napsal ten základní. Ty přihlašovací údaje. Každopádně už to jede rychleji. Ještě mě tak napadlo, Azrael, jak dlouho máš ten router? Nebo jak dlouho máte ten router? Blbé, co? Co blbé? Co je blbé? Jo, dva. Tři. Sem. Ty bogo, OK. Tady jsou relativně slabý jednotky a tady jich je docela dost, ale jsou taky slabý, no každopádně. Uděláme to takhle. Vy tři sem a ty jeden sem. Tak, OK. Obránci. No. Je to blbé, no, jsou tam obránci. Wait, to už probourali, nebo jim to otevřeli? Ne, dobrý, okej, okay, už jsem se lekl, ty vole. Že mi tady děláte bordel v tom. Katapulty jsou kde? Počkej, katapult je tady. Ne, to je ten vůz teplně, pojď sem. Trolové jdou tam, jízda, vy zůstaňte tady, vy jste k ničemu. V těchto bitvách a blí. Dva nebo tři roky pravděpodobně, kupte si novej router. To dělá router. Dost často, když je takhle starý, tak ten router začne blbnout. Začne být nižší rychlost, začne být, vlastně oni, počkej, oni nemůžou jít nahoru, oni mají zvířata. Začnou problémy s konektivitou, v podstatě Wi-Fi třeba se odpojuje, připojuje, to dělal mámě. Kupte si nový router. Nějaký lepší než za 300 v obyčejný TP-Link. Kupte si nějaký za třeba do 1000, nějaký 800-900 korun. Si koupili tady, koupili si to naši a od té doby prostě. Nemusí to být super drahý router, ale aby to nebyl taky super, úplně ten nejlevnější router, prostě nějaká taková ta střední třída za těch. Já jsem si kupoval teďka za, nebo loni, za 800-900, něco takové, taky TP-Link, ale prostě lepší než úplně ten nejobyčejnější a no problémo. Naši to samý a no problémo. A dřív se starým routerem to
furt má mě na notebooku, to vypadávalo a to se dělá doslova 4 metry od routerů. Takže to už po takové době dělá, jo. Hele, je to věc, která jede, to je malá krabička, levná krabička a ta věc jede permanentně, že jo, nepřetržitě. Svatí strážci lama, okej, okay, něco. La něco, la la la. Svatí strážci la la la. Přivítejte. No tak ještě nepřivítejte. Dobrá, tak nic, to je bazrada. Svatí strážci, přivítejte Mitroli a Groma a... Zapte všechno, co není bretonské. Jo, je toho tady dost, ale co není bretonského. Obzvláště tenhle idol. Nemůžeš ho vykouzlit. Tak, mimochodem, jak to probíhá tady. Tady lezeme na hradby, to je super. Na mě se sílá nějaký hnusy, to není super. Ty pojď sem, kde seš, ty pojď tam. To je dobře. Tak, Grom. Rychlost vitalita, proč ne, zajeď do těch šmejdů, třeba sem. Máme tady dva troly, toho a toho, ne, vy jste, počkej, ten sem, oni ještě nedosedli, takže nic. Teď tam. Tak, děláme tohle. Může mi někdo vysvětlit, kde je Grom? Je tu moc velký bordel. Grom je tady. Grom zahání tyhle, tuhle lůzu. Pojď pomoc idolovi. Hele, repete. Leone, pojď. Dáme si repete. Minule jsi mě porazil. Teď sejmu já tebe. Milá drahá čarodějnice. Bum, na vaše rytíře. Jak se vám to líbí. Nepočkej. Jo, to je na toho. Jo, to bude ideální. Na Leona kouzlo. To mu snižuje co obranu, myslím, že ne. Zbroje, obrana zblízka. Yes. Ty jsi mi tohle. Tak, máme tady ty troly už? O, oh, další trolové. Vpřed. Tak. Tu sem, tu tam, tu tady, to tak, hele, jste mi tady zbyli. Katapulty mi tu zbyly, fuck. Jadadidada, tady jsme se probojovali hezky nahoru, ty, jestli pošleme tu pěchotu proti těm pitomým jejich... Vy jste teprv... Já se nebudu rozčilovat. Už tak mám vysoký tlak. Nebudu se rozčilovat. Jsem zjistil, že mám vysoký tlak mimochodem. Nevím, jestli na tyhle velké jednotky vůbec to velení má nějaký smysl nebo něco takového. To asi úplně nebude mít efekt, kdo ví jaký. Die!
Hrozný bordel. Dolů, hoši, dolů, dolů, dolů. To je střelec. Ne, to je normální jízda, okej. Okay. Ještě nemůžu vák? Velký vák. Ježibaba tady dostává na... Wow! Grom tu dostává, od Leona zase. Ježiši Maria. Všichni naši hrdinové na Leona. Ty tady sedíš proč, kamaráde? Pojď, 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 pojď. Jo, francouzští poloelfové. Přesně, hele. Gobáčové tady. Cool, střelce necháme tady. Já bych tam poslal tu jízdu, ale ona se nemá kudy kam dostat. No. Já potřebuji tady ty troly dostat bokem nějak. Hele, koukejte, kolik je tady jednotek. Kolik je tady hrdinů? Máme tady jednoho hrdinu, druhýho, třetího, čtvrtýho. Všichni útočí na Leona plus trolové, vylevlovaný trolové na osmých úrovních a Leon si tady v pohodě stojí a nic se mu neděje. What the... Všichni zdrhá, jenom Leon je tady. Teď ho zabijeme, ale. Minule jsme ho taky sejmuli, ne? Jak to, že ho tak rychle doverboval? To trvá několik kol? Mimořádné schopnosti achievement, co to je? Použij v průběhu bitvy v kampani 10 nebo více zvláštních schopností. Okay. Yeah. Hele, zabil jenom 6 jednotek, protože bojoval jenom proti těm velkým. U toho netboxu je třeba dobrý, že si člověk může download a plot nastavit sám, jak potřebuje, třeba 200 na 100. Jo. Jo. Lovely, lovely loot. Ty vole. Grom the Purge. This is my land. Ty potřebuji počkat, až se vylodíš. Já bych ho mohl... To nebude jednoduchá bitva, sestry z Avelordu, fuj. To bude hnusná bitva.
Smrtící útok, hurá, dej to sem. Dobrou Azrelli. A... podivňou skrčko žrout. Jsem si jde všim toho jména. Bojový zápal, síla zbraně, houževnatost, jasno. Ještě ti zvedneme obranu, holka. Tak. Tady nám to taky vylevlovalo. Ještě aby ne. Tak ti doházíme tyhle ty schopnosti. Tak, no, teď já mám možnost se přesunout sem, abych byl v rámci toho sídla a nemohl to jen tak dobít. Což by bylo super. Problém je, že nejsme úplně tip-top. A tohle je armáda jako 14 regimentů, ale... 5, 4, level 2, 6, 3... Bychom měli zabít, ale furt jsou to 4 hrdinové. Vlastně. A tohle jsou strašně silné jednotky, to jsou takový ty lepší. To jsou dvě základní jednotky a plus tady má prostě... Dobře, ty námořní stráže taky jsou jako nic moc. A lučišníci, takže 4 základní víceméně jednotky, ale má tady Fénixe, má tady je to vyšermíře, hraničáře, stínový válečníky, fakt. Tak to rozdělíme, bude sranda. Tady nám pomůžou, 5 regimentů nám tady pomůže, když tak tady zůstaneme. Dobrá, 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 tady se nikde nic neděje. Brione asi taky brzo padne. V Carcassonne, hele, já tady potřebuji vylepšit tohle. Tady potřebuju... No tady je to vylepšený. Proč mi to tady... Proč mi to tady tak klesalo, tyjo? No, to nemáme teďka aktuálně peníze, upřímně. Fakt ne. Fakt teda ne. Já bych si přál... Wait, jo tady, mít hrdinu, který umí blokovat armádu, což byla tahle, což byl tenhle ten, ten uměl bojovat, ten umí blokovat armádu, jenže to jsem dal do toho, do armády. Takže, co dělá, dejte jim lekci té čarodějnice. Velikost aury velení a vliv aury na úroveň velení. Já nemám problém úplně s velením v téhle armádě, tak jako mi přijde, že to je zbytečný to dávat. Já to já neudělám. Okay. Úžasný. Tak a něco ukuchtíme. Ukuchtíme... protipěchotní střely. Ochrana duchů pro oživlé mrtvoly, přirozené ztráty, pasivní sila příšerná nemoc pro troly, to se docela hodí pro ty troly. A získaná reputace 5 a růst plus 10 ženy provincie. Hele, upřímně o tom přemýšlím, protože potřebujeme získat ten vák rychleji. Houbičky po žebrácku. Well, second elevenses. Takže to nebyl ten úkol. Chci něco se svinstvem. Baštu ze 3 věcí. Co je svinstvo ale? Kousky z bestií, věci z bláta, rybí kostky, spory a houby, poletuchy. Hraješ LOL? Jako League of Legends? Ne. Chci si uchovat aspoň špetku mentálního zdraví a duševní pohody. A zlaté... Svinstvo. Tady není žádný svinstvo. Co myslíš svinstvem? Centikoří mléko. Fuj. Pff. Centikoří mléko.
Můžu záplíseň. Nevím, co to je. Očekovat tu... Diplomaci s nima, hle, výborně. Yikes. Ne, já nechci s nima válčit, ale dobře, proč ne? Třeba se skonfederujeme s nějakýma judama. Chlapi. Výborně. Vámi se válčne. Takže jsem uvařil úplně kravinu, dobrý. Tak je to fajn. A příjmy z nájezdů. Největší vák, reputace 5 za kolo, drtí čirotu, okej. Okay. Bych si měl někdy našetřit ještě těch 5000 jako na zbyt, abych získal tu technologii. Hele, tak to uděláme jednoduše. Když se mi tady takhle seřadili. A ještě je v pochodovým. Tak to by mělo být easy peasy všechno. To trošku ten počítač nevychytal. 4300 a ještě 1200 navrch. Taky. To zdrhne, to je jasný. To byly tři armády už. Počkej, můžeš? Můžeš. Je potřeba, abych měl 10 stejných praporců. Nazdar Mika Boshi, vítej. To taky doděláme automaticky. To už bolelo trošku víc. Aha. Jak se ta hra vždycky rozhodne vám zabít náhodně nějaký regiment, prostě z nějakého důvodu. Vynikající záležitost. Čarodějnici, uzemňování, co dělá uzemňování, základní šance naselhal. Já myslím, že jsme ještě neselhali kouzlo. A nebo že bych jel ten aspekt toho rytíře děsu. Mně přijde, že těm jednotkám, kterým to nažene děs, nebo tu hrůzu, tak s těma si poradím prostě v pohodě i tak. Ale jednotkám, se kterým bych si chtěl poradit, jako jsou nějaký ty rytíři králu a podobný, tyhle ty jednotky, tak na ně to stejně nebude mít efekt. Turci nemají, když dáváš automatiku. Já potřebuji, aby mi přežila vždycky co nejdýl, baba jedna. Baba Jaga. Dáme jí nudný život, ale. Tak, pojď sem. Chceme pojď sem? Asi jo. Ta jeho armáda stojí za prd víceméně a s tebou chceme... Čeče, ty půjdeš dál tady do boje. Tady bude vyhýbavý obrana zblízka, tak. A tak a tak a tak. Tak, no a tak a tak a tak jdeme do protiútoku. Budeme se držet u sebe. O šanci. Hele, máme... 5000, takže já zruším technologii, dáme tohle z toho. Tak, bomba. Nevím, jestli to chci stavět, když mi to zase seberou všechno. Oni mi to zase všechno zobouraj. A já nebudu mít nic. A tady si vezmu nějakou elitní jednotku. Hele, já můžu si jít elitní. Tyhle. Ne, nemůžu, jsou na cooldownu. Ale můžeme vzít někoho jinýho. Oho, může vzít modlu a rachnorodskou královnu.
Ty vole, dvě modly v armádě? Ty uděláš stream a pak to dáš na YouTube? Aha. Ano, prosím. Dobrou, Artu. Tak teď nevím, jestli modlu, anebo arachno. Rockou královnu. Modla, s modlou by bylo fajn, pač bychom měli dvě. Jednu vyvolanou a jednu tuhle. To by bylo cool. Ale arachnoroka, útok je jeden, výhoda proti velkým zbroj pro... Fej to sem. Víte co? My to uděláme... I tady uděláme něco na ten způsob. Mně to bude stát teda strašný prachy. Hele, normálně já bych ti dal spíš tady nějakou jízdu. Já zase nechci investovat 750 za kolo, je moc. To už bychom byli 14 v mínusu. To už je zase... Už je zase extrém, hele jo. Mám otázku, zkoušel si už ty temný elfy, co tam mají ty černé lodě. Jako... Jo, temný elfy jsme hrávali kdysi. To jsme kdysi měli. Nebo jsem dělal kdysi videa na to. Čau, Michale. Jo, se sílou 75 rozhodně budeme nastavovat válečný cíl. Já mám nějaký pocit, že tady jako úplně... Hele, kult rozkoši. Immediately, výborně. Unlikely, výborně. Flotila hrůzy. Obrané spojenectví. No až na tu Tyleu. Kurňa, ale z Tyleu já nechci jít do války. Tyle je na jihu. Tady. Je tady spíš. Tady je Tyle, ale. Že ještě Tyle? Nevadí, zlepšíme si o nějaký slabou sílu, ale nepřítel mého nepřítele je můj přítel, jak se říká, otřepaně. Na YouTube dobrý, taky jsem doktora přišel, tak YouTube je jediný pořádný zdroj diváků, že jo? Lidi, kteří začínají streamovat na Twitchi, si neuvědomují, že to jako úplně jako nejde takhle, jako to ne, jako nefunguje úplně. Jako obdivuju ty lidi, kteří začínají čistě na Twitchi od nula diváků, od nuly a zkoušejí prorazit a sbírat diváky. Dneska jako ne. Globální verbování minus jedno kolo a kapacita plus dva, anebo šance hrdiny na úspěch plus 5%, já bych potřeboval tak plus 90% evidentně. By se nezdařila, fuck off. Že by byla spatřena, fuck off. Když je vyšší pravděpodobnost, tak z nich ještě vytáhní peníze, já vím, jenom se nudnej to tam naklikávat, línej to tam naklikávat a navíc v těch z těch smlouvách to je co, to je pár drobných, ne? V rámci různých spojenectví a takovéhle, to jsou řády stov. To mi nestojí za to naklikávání, ale... Ta chyba byla u té mírové smlouvy. Jo, a všiml si někdo, jaký to sídlo má... Jaký to sídlo má... To kolečko, jestli to je oranžový nebo zelený, protože já jsem si toho nevšiml. Jajks. Tady to už, ne, tady už to neuvidím. Já tady, oranžový, ok, dobrý. Ale vyplníme to. Jsou to relativně drobný, ale to se mi hodí. Zase minus jedna. Proč, pro boha, proč, jak to mám zvednout? Už jedou, ještě nejedou, ok.
Válčej oni s někým taky jiným než se mnou? Ne, jenom se mnou a s flotilou hrůzy. Flotila hrůzy má sílu pořadí 69. Jo. Takže jsem pěkně v loji. Sedu najít, máš celou, protože zapasím, že vzpomínám, tak se volá ten obsah nový, co tam přidali. To nevím. Flič. Hele, zkus tohohle sejmout. 49% šance, jo? Při vole, úspěch. Neskutečná záležitost. Neskutečná záležitost. Zranit. Co to je? Útok způsobuje efekt otřesený, čím snižuje bojeschopnost. Původnou k čelním útoku 50%. Ne, to nechci. Růst 15 doplňování je ztráta jednotek. To máme dobrý doplňování, mi přijde, že nepotřebuju dávat. Teď nemám žádný orky. Velení nepřítele minus 7 pro jednotky. Proti elfům, i když teďka bojeme proti Bretoncům. Proč ne? Dobrá. Nevím furt, co myslí ona tím svinstvem, že jí mám uvařit, to nevím, co to je. Nagarit bylo zničeno. Nagarit musel bojovat s temnýma elfamanem. A je zlomený nos, byl zničený. Jedna z mála frakcí, které byly ochotný se mnou jednat. Skvělý, lesní elfové se konfederovali. To je výborný. Tak, chceme to dobít, to sídlo? Tady je problém, že když já to nedobiju, tak to dobije někdo jiný. A příběh pokračuje. A příběh pokračuje. By to dobili ušáci a... Skřípa nemá tohle? Dorážič. Pro následovatel dělá co dole v kampani vlastně, okej, okay, tak nic. Dám ti rychlost, protože mám pocit, že jsi pomalej. Možná se nějaký pokrm jmenuje svinstvo. No, teď to je dobrý nápad. Možná se jmenuje pokrm svinstvo. To je pravda. Já myslím, že to má být ingredience. To není vůbec blbý nápad. No jo, jenže já nevím, jak se může. Já ho musím objevit. Já ho musím prvé objevit. A pak můžeme, pak zjistíme, co to je. Jsme minus 850 peněz za kolo, vák se blíží. Jo, proto jsme měli taky tu vlastně nízkou poslušnost, pač. Ono to je ovlivněný tím vágem vlastně. Vy jste na takový sinusoidě víceméně, že když stoupáte a ten vák se blíží, tak jste na koni prostě jedete a pak po těch 20 kolech ten vák skončí a najednou minus 50 růst, minus 5 poslušnost, minus 10 velení, náklady na verbování, jednotek stoupnou, všechno stoupne, takže to je takový váj. Už toho zjištění jsem měl i vlastně minule a teď jsem to zjistil znova zase.
No, dobrá, no, tak to jsme nějak nepokročili, odrazili jsme, co se odrazit dalo, byli jsme, co se zabít dalo. Úspěch ovšem je, že jsme přežili, já jsem očekával, že to dneska padne, že dneska nepřežijeme. Nakonec se povedlo. Třešně smíkem je pěkný svinstvo. No, ale třešně smíkem jsou dobrý, ale pak je to svinstvo. Potom je to teda těžký svinstvo. Nepadli jsme. Škoda, že jsme nestihli dobít tohle, to je blbý toho, to by bylo strašně hezký sídlo na dobití. Jen prostě on tam se najednou z ničeho nic objevil někde, nevím kde, s tou obrovskou armádou. Já teďka asi pojedu tady... Počkej, kolik on má sídel, tenhle ten parchant. Čtyři sídla, OK. Kde má čtyři sídla? Jedno. To je Norska tohle. Tady musí mít někde nějaký sídla, ale Norska jim je sejmula. Hele, Norska. Dohoda o neútočení. Děkovala. Mějte se hezky. Tak, díval se na strom jídel a svinstvo tam není. No vidíš to. Tak to uvidíme, co to bude. Nazdar Gerhardrote, vítej. Vítej, takže to jsme dobili, jsme postoupili akorát takhle. Dneska to byla obrana, těžká obrana všude. Já čekám, kdy se na nás vyhrnou zase šmejdi tady. A budem se muset vracet a bránit se. Já potřebuju třetí armádu, ale já na to nemám peníze, na tu třetí armádu. Abych udržel třetí armádu, tak buď to potřebuji mít sídla na takový úrovni, že ji udržíme příjmem, což se nestane asi nikdy. A nebo potřebuji být kontinuálně s někým ve válce a dobývat a plnit jejich sídla, což elfové vzhledem tomu, že jsou přes tenhle kanál, je docela problém. A další nepřátelé si dělat už nechci, protože to bylo velmi nepříjemná záležitost, nebo byla velmi nepříjemná záležitost. Na druhý pokus slušný, a nikdy nebyl na první pokusy. A jo, no ale teďka půjdeme pokračovat dál, zdobíme Lyonnais, uvidíme, jak to padne, když tam bude armáda, máme dvě armády, za chvilku bude vák relativně. A jo, to by nebylo špatný. Dobrá, tak jo. Já uvidím, já si zase pravděpodobně, a vlastně do zítra asi toho moc úplně nestínu odehrát. Jsme udělali 16 kol jenom. Do zítra toho asi úplně, to je blbý nemít tři armády, to je, no.